stop a zase z rovnýho zápis. No, vždycky rovný zápis. A teď si řekněte, kdo startuje, protože Marián startoval celou dobu, takže může startovat ty. Stop. Tak. Koukej na ruku. Stop. No ano. Leva je lepší. Leva ti jde líp. Protože jsi to zraval na celou, to perfektně, ale krásně jsi nakročil a krásně máš ten bok, jak ti ho natočím. Krásně máš ten bok, vytočíš tu prdel ještě víc. Tak a na sebe tahej u toho. I na sebe. Ještě, až tvůj loket cestuje. Ale pozor, prdel musí být u stolu. Prdel u stolu, ale táháš na sebe. Prdel u stolu a táháš na sebe. A pojď. Tak, ano, ještě po. Loket ti brání, ano, ještě, pojď. Perfektně. Zakapni ho. Ano. Jo? A potom to je. A dobře držíš je. No, zkus to takhle. Pokyn na ruku, musíš být. Ready, go. Pokyn na ruku. Stop. A vy můžete si pojet, co budete. Pokyn na ruku. Výborně. A dejchej. A tady už dejchej. A výborně, dejchej, protože to je na dlouho. A drž. A dejchej. Dejcháme oba dva. Dobře, drž, Mariane, a zkoušej se vracet k ruce. Jo? Byl jsi moc otevřenej. Marian, výborně. Teď to bylo výborný, nabil. Děláš to dobře. Jo, přesně tak, to je ono, hele. Ať ti to i natočím, ať to vidíš. To je ono. Perfekt. A... Padej, ještě. A teď to tlačuje, pojď. A padej ještě, drž tu ruku a nohu. Teď se trošičku vrať tělem, maličko, a znovu padej. Ano. A teď se zase trošičku vrať, ale ruka zůstává stejně a drž. Ale... A dobře. Ale jede dobře. Drž. Stop. Robi, nemůžeš půjít tělo. Tak. Stop. Jo, vidíš to. Jo. Tak, tam bojuj, teď bojuj. Tou rukou bojuj.
A drž. Drž, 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 drž. Stop. A vidíš, stejně vyhrává, protože už to máš slavý. Už to máš unavé. Tady tomu zůstaň, nevrátí se zpátky. Dobrý, dobrý to bylo. Ano, teďko. A neutoč. Tak drž, drž, drž. A takhle drž, výborně, drž, drž, drž. A koukej na ruku. Stop. Prostě cvičíme, můžeme. A Pájo, kapuj. Zalom to zápěstí svoje. Nechoď do útoku, Pájo, kapuj. Nad stůl běž, Pájo, nad stůl. Narovnej tu pravou, levou nohu. Tak. Stop. Pojďte. Nad to. A zamkni se. A držíš perfektně. Tak, Danieli, ty taky to děláš dobře. Rytmiku. Víc pronaci jak sobě a vrať se, Danieli, k tělu, ta rukou k tělu, ano. Dobrý. Tak. Teď to máš dobrý, Danieli, ale vidíš, jakmile útočíš, to je vončo, tak musíš útočit s rukou i s tělem najednou. A koukej na ruku pořád, to je vončo. Ale Pája, výborně, váhový rozdíl tam je, ale ty držíš hodně dobře, Pája. Hodně dobře. Tak většinou bejla. Ušetří nám toho čas? Co? Ale já si myslím, že tady nikdo nechodí. No jako zeptám se, viď, ale nevím. Tak je možný, ano, tady je to. My jsme byli druhý na McDonald's, ty vole. Prosím, dát je volno. Co by dáš po tady? Jo, první, Já už jsem jo? Já už jsem